Tak ahoj, zdravím z dalšího pracoviště, na který jsme se zase po kratší době vrátili. Jsme tady tří na takovým malým kousku. Nedává nám to ani dvě dílky stromů, takže musíme vždycky čekat. Je to všecko zelený, ale hodně napadený, jako všude. Je to škoda. Děláme tady bez traktoru, je to pro vyvážečku. Děláme trojky, čtyřky se dělají od 35 na čepu. Je to tady takový házený tak nějak kam to jde, protože je tady všude nálet. Tak to vypadá takový neuspořádaný, ale jinak to fakt nejde. Zachovat se musí. Jako v dlouhých sortimentech by to bylo asi horší. Tamhle mám jeden připravený. Je to jediné místo, kam ho můžu hodit. Měl by dopadnout někam sem. Je tam ta vohlá borovice. Buď ji vyvalím, nebo se to voní jenom opřet. Tadyhle doleva už taky moc nemůžu, tam je nálet. Takže až bude padat, rád bych ho doříz, jestli se podle ní stočí. Jinak tady nás asi čekají brzy prořezávky, je toho tady hodně. Jak jsem v jednom videu říkal, celkově asi 80 hektarů a myslím, že z toho máme možná hotových tak maximálně 8. Tak, včera jsme tady začali, tady bylo jediné místo, kam jsem to mohl házet na cestu vedle těch borovic, jinak je ten nálet fakt všude. Zase když se to vyčistí, vypadá to dobře. Mám už ho připravený, protože to byla taková raketa. Těch náběhů by tady bylo pomalu půl káry za auto. No, koukat na to, jak řežu náběhy,
To není nic záživného. No, tak si myslím, že tady bych to asi líp neudělal. Pár větví se z náletu odháže, je to dobrý. Jsem rád, že jsem ji nevyvalil, borovice vůbec nejdou. Paráda. Odřená taky není. Sice je to takový vohnout, ale chvíli tady ještě bude. Děláme tady každý denně v okolo 5 nádržích. Potom se dělíme rovným dílem. Za ty roky, co spolu děláme, je to všechno jenom o důvěře. Tak jo, všem vám přeju hezký víkend. Hlavně nerušenej prací. Voražte si taky. Ahoj.